Ahoj všichni, já vás vítám u mého dalšího videjka. Dneska máme neděli a zítra je velikonoční pondělí. Tudíž my tady máme teďka tenhle víkend i děcka, tady je zrovna David. Ahoj! A dneska budeme samozřejmě malovat vajíčka, protože už to je prostě na zítra potřeba, viď? To jo. Minulý rok jsme malovali vajíčka tak, že jsme je obarvili prostě v barevné vodě, takže byly červený, žlutý, zelený, modrý, myslím. A pak jsme na ně malovali voskem. To letos chci zkusit jinou taktiku, kterou vám dneska ukážeme, protože, jak říkám, je neděle a už to dneska musíme namalovat, aby už zítra byli připravený, že jo? To jo. Tak jdem na to. Jdem na to. Tady máme takhle naši velikonoční nadílku, zajíčci, slepičky, různý vajíčka, Kinder a tak dále. Takovýhle plný košík. A k tomu ještě takhle 2 zajíčky. Tak a tady máme 10 a 10, takže máme 20 vajíček, budeme vařit a potom malovat. Vajíčka jsme teda rozřízli a vidíme, že jsou v pořádku, tak je to dobrý. Já jsem se přemístila do ložnice, protože dole v obyváku je teďka puštěná pohádka, takže bychom se neslyšeli. Já jdu teďka převlíct postel, protože mám pračku puštěnou a potřebuju to prostěradlo z toho věšáku už konečně dát pryč, takže převleču postel, ať mám hlavně věšák potom prázdnej, až se za necelých 2 hodiny dopere pračka. Takže tady převlíknu konečně postel a hlavně jsem chtěla říct, vajíčka máme dovařený. Vařila jsem teda 20 vajíček, jedno trošku prasklo, takže jsme ho potom jako vyzkoušeli, abychom zjistili, jestli jsou uvařený. Samozřejmě, že jsou, byly tam 25 minut, což je tak ten akorát čas, aby prostě byly v pohodě uvařený. Takže místo 20 vajíček máme 19, ale i tak mně přijde, že to je úplně akorát. My teda letos budeme ty vajíčka malovat trošku jinou taktikou než minulý rok. To letos dělat nechci, bylo to takový jakoby pracnější to malování voskem. Třeba po 4-5 vajíčkách už mě to upřímně nebavilo a nevěděla jsem, co tam mám malovat. Takže já jsem teďka hodně na Instagramu viděla takovou jednu taktiku, kterou chci právě taky vyzkoušet, že prostě mám ubrousek a fixy, na ten ubrousek načmárám nějaký čmáranice, vajíčko zabalím do toho ubrousku a ponořím to do vody s kapkou octa, vytáhnu to, nechám to prostě někde na talíři chvilku asi působit nebo něco takového a potom to vajíčko z toho ubrousku vytáhnu a mělo by to být nádherně zbarvený. Takže jsem zvědavá, jestli to půjde a jestli to dopadne tak jako na Instagramu. Já teď převleču tu postel rychle a potom se vám ozvu, až budeme malovat zase vajíčka. To je pochutné. Jako fakt. Já jsem tady stížila tak dlouho, ono se to protrhne to.
Tak, vajíčka máme dodělaný nebo hotový a teda na těch bílých to docela jako vidět je a vypadá to jako zajímavě. Teda příští rok by to chtělo třeba trošku líp, ale vypadá to jako docela dobře. A na těch právě na těch hnědých to jako moc vidět není. Na některých víc, na některých míň, ale tak nevadí. Máme to hotovo, více s tím piplat nějako nebudu. Takže tak, takhle jsem to dala už hezky do košíčku, takhle s ubrouskem. Krásný den všem, máme pondělí, velikonoční pondělí samozřejmě. A já už mám všechno nachystané na chodbě u dveří, vajíčka, nějaký ty čokoládky a stužky a tak, pak vám to ukážu. No, ráno mě teda vykoledoval manžel s dětskama, to jsem vám teda nestihla ani natočit, ale to už mám jakoby za sebou. A oni teda už nějakou půl hodinku chodějí tady po obci koledovat a tak. Chodí s nima ještě jeden klučina, aby jakoby nechodil sám, tak chodí s nima. Takže ten, když jsem přišel ráno v 8, tak mě jako taky vykoledoval. A teď máme za 10 minut 9, takže za chvilku bude 9 hodin a zatím tady ještě nikdo nebyl. Jediný teda, kdo mě vykoledoval, tak manžel s dětskama a ten jeden klučina, takže jakoby 4 lidi. A to je zatím všechno. Ale teda je teprve 9 bude, takže ještě uvidíme, co dneska přijde. Vždycky se vám třeba po hodince ozvu, jo? Takže jsem zvědavá, jak to letos bude, protože minulý rok jsem byla otvírat jenom 3krát za to celý dopoledne. Takže uvidíme, jak to teďkonc dneska bude. Ale jak říkám... Ještě vám teda ukážu, tady máme, tohle je skříňka, kterou jsme měli v šatně na spodní prádlo, tam byly takový košíky. A mně se ty košíky moc nelíbily, takže zítra to povezu za rodičema, ti mají jednoho známého teďka truhláře a prostě udělá se tam normální prostě poličky jako v normální komodě a nebylo tam takový ty děravý košíky, kde to bylo všechno vidět, takže to zítra povezu k rodičům. No ale tady teda, aspoň se to teďkom zhodí jako taková stolička tady na tady ty věci. Tady mám takové ty vajíčka, tak čokoládky a stužky. Teďkonc procházela banda 6 kluků, ale ke mně naštěstí nešli. Jinak, co jsem chtěla říct, teď máme 9:30 a byli tady 4 kluci ve věku, já nevím, to se těžko odhaduje, ale plus minus třeba 13, 14, 15, ale těch 13, 14, možná těch 14, 15 let asi, plus minus, nevím, ono se to fakt hrozně těžko odhaduje. Takže tady byli 4 kluci, tak uvidíme, co zase přijde. Ale jak říkám, 9:30 a byli tady zatím jednou. No, teďkonc máme 11 hodin a koledovat se může poslední hodinu. Jak tady byli ti 4 kluci, tak pak už nikdo nepřišel, samozřejmě. Já jsem si to myslela, jak jsem byla loni otvírat 3krát, tak letos zatím jednou a já si myslím, že za tu poslední hodinu nikdo další ani nepřijde. Takže tak, no to se uvidí, ale já si myslím, že ne. No a potom... Tak jo lidi, máme za 10 minut 12 hodin a nikdo nepřišel samozřejmě, takže za celý dopoledne jsem byla otevřít jenom jednou těm 4 klukům a to bylo všechno samozřejmě. My jsme v pátek byli s manželem na zahradě a dělali tak trošku jarní úklid a měli jsme, nebo máme takový keříky, které jsme měli na jednom místě a chtěli jsme předělat na jiné místo, protože tam na tom jednom místě zavazili, takže jsme je předělali na jiné místo. Přesazovala se mi tam, že tím stylem byl tam seschlej keřík, který prostě už nerostl, takže jsem ho vykopla, vyhodila a místo něho jsem tam zakopala. Místo něho jsem tam zasadila ten druhý keřík a pak ty další 2 jsem dala mezi stromy vždycky jakoby doprostřed, takže je strom a uprostřed keřík a je hezky, jak ty oba 2 keříky jsou přímo jakoby v podstatě uprostřed z těch stromů, mezi těma stromama. Ale ten jeden keřík je takovej, že není úplně uprostřed, protože jsem ho zasadila tam, kde byl ten starý, ten seschlej. Ale není to jakoby mezi těma stromama uprostřed, je to o půl metru vedle
a už to nevypadá tak hezky, jakože jeden je uprostřed, druhý uprostřed a třetí prostě není. Takže manžel byl z toho takový trošku zklamaný, že prostě tenhle jeden uprostřed není. Takže já jsem mu o tomhle neříkala. Tady ten plán, co mám teďkonc, tak o tom neví, protože mu chci udělat radost tím, že než přijede, což může být třeba za 3/4 hodinky, za půl hodinky, nevím. Takže než přijede, tak jsem si řekla, že ten keřík překopu a dám ho o ten půl metru vedle, aby měl radost, že to je prostě uprostřed. Takže jdeme na to a hnedka vám to ukážu. Tak, tady máme ty keříky. Jo, že prostě jeden strom, druhý strom a uprostřed je ten keř. A tady taky jeden strom, druhý strom a uprostřed je keřík. No a tady je jeden strom, druhý strom a ten keřík je tady. A chtělo by to víc ho mít tady uprostřed a ne tady takhle na kraji. Takže ten musím překopnout trošku vedle. No, tak jdem na to. Tak jo lidi, máme tady konec Velikonoc, už je teda středa. V pondělí teda na ty Velikonoce jste viděli, co jsem dělala. Nic, protože za prvé nikdo nechodil samozřejmě, a takže jsem byla doma a potom jsem byla na té zahradě a pustila jsem i králíky. No a včera v úterý jsem byla v Praze a byla se mnou i mamka. Já jsem tam měla nějaký zařizování a potom jsme s mamkou skočili do Kobe. Tam jsme si dali polívku, pak sushi, který tam úplně jako zbožňuju, a pak zákusky. Já jsem měla takovej, teďka nevím, jak se to jmenuje, ale ten jeden, ten můj, to byl nějaký diamant, sladký diamant, nevím. A to, co měla mamka, tak to bylo něco nugátovýho, myslím. Teďka fakt nevím ty jména, ty názvy, ale bylo to strašně dobrý jako vždycky. Já prostě vždycky, když jdu do Kobe, tak si tam dávám to sushi a ten sladký diamant. Tady vám dám hnedka fotky, abyste viděli, jak to vypadá. A potom Kobe jsme ještě měli čas, než nám jel vlak, takže jsme s mamkou skočili na nákupy. Já mám konečně zas nový trička, protože já jako si každý den říkám, že nemám co na sebe, nemám žádný trička, který by se k tomu outfitu nebo k těm kalhotám, sukni, cokoliv prostě hodili. Takže jsem potřebovala nakoupit něco novýho. Takže vám to teďka ukážu, co všechno jsem se tam vybrala. A ukážu vám, co jsem i koupila manželovi, tomu jsem koupila 2 trička, protože on jako zase jako moc triček nepotřebuje, hlavně jakoby má hodně, ale tak jako jsem mu koupila taky aspoň něco. Teďka vám to ukážu a pak to budu znova skládat, to je dobrý. Tak jdem na to. Tady mám první tričko pro manžela, takovýhle šedý. Takhle s nápisem hezkým. Takže takovýhle tričko a potom takovýhle světle modrý, tak jsem zvědavá, jak to na něm bude vypadat, protože světle modrý žádný nemá, takže jsem jako zvědavá. Takovýhle, takže to dostal ode mě z lásky. A teďka vám ukážu ty moje. Já toho mám trošku víc, ale to víte, my ženy musíme mít víc oblečení, že jo? Já vám to ukážu, normálně tajík, a potom vám to ukážu i na sobě. Takže první tričko, takovýhle krásný růžový, je to takovej trošku kropík, protože to není zase jako úplně tričko, ale prostě je to takový kratší tričko, což jako na léto úplně super. Takže vám to pak ukážu i na sobě.
Potom tady mám další takový tílko a je to hrozně hezký. I když to má tady takhle ten pidí roláček nebo co to je, tak to stejně jako vypadá hrozně hezky na mě. Další tričko, tady mám takový tmavší růžový, já jsem prostě na tu růžovou. Takovýhle i steak s knoflíčkama. Další, tady máme takové červené a je taky super, že taky trošičku kratší. Jo, že to není jako nějako dlouhý tričko, ale že je kratší, já prostě mám ráda ty kratší trička a tak. Takovýhle. Další tady máme Paříž samozřejmě. Takovýhle pruhovaný. A pak tady mám poslední dvě a to jsou asi takový topovky. Jako jo, ono, ty všechny trička jsou nádherný, ale tohle jsou asi topovky. Protože čím to je kratší a uší, tak tím to je větší topovka u mě, jo. Takže první je takovýhle. Krásný bílý. A druhý mám takový tílečko, světlounce fialový. A je to úplně super, takhle na úzkých ramínkách, prostě tílečko. Krásně natahovací, pružný. Ale jak říkám, čím uší a kratší, tím prostě pro mě lepší. Tak jo, to by bylo k dnešnímu videu všechno, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa, zatím ahoj!